Dobrý den, ahoj. Ahoj. Zdravíme všechny sportovce do Olomouce a okolí a hrozně rádi bychom vás pozvali na naši přednášku Moderní sportovní výživa, mýty versus fakta, která proběhne ve středu 6. března od 17.30 na Fakultě tělesné kultury Univerzity Palackého v Olomouci. A jak už název napovídá, tak se budeme zabývat těmi nejpopulárnějšími tématy ve sportovní výživě, zmíníme si nějaké mýty a podíváme se taky na reálnou efektivitu nízkosacharidových a vysokosacharidových diet a zmíníme se také některé ty nejúčinnější vlastně suplementy ve sportovní výživě. A mnoho dalších témat. Takže ve středu 6.3. budeme se na vás moc těšit. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.